Slávisty čeká poslední zápas sezony. V sobotu od 16:00 přivítají v Edenu Slovácko. Za stříbrným ligovým ročníkem budou chtít sešívaní udělat vítěznou tečku a poděkovat tak skvělým fanouškům. Chtěl bych, aby jsme se rozloučili tak, jak jsme se prezentovali celou sezónu tady doma. To znamená prostě ofenzivním fotbalem, atraktivní hrou, dobrým pohybem, tak, aby jsme hráli s chutí a aby ty lidi, co na nás přijdou a co se na nás budou dívat, tak aby se jim ten fotbal líbil, aby jsme jim dokázali nabídnout prostě dobrou podívanou a dobrý výkon a samozřejmě vítězství. Doufám, že poslední zápas v sezóně zvládneme, že se nějak rozloučíme důstojně s tou sezónou, která si myslím nebyla až tak úspěšná, jak jsme si předpokládali, každopádně máme pohár a myslím si, že ten poslední zápas bude i rozloučení tak s fanouškama s touhle sezónou, takže nám povinnost velí získat 3 body a vlastně důstojně se rozloučit s tou sezónou. Derniéru v sešívaném dresu prožije Peter Olajinka. Ikonický záložník získal se Sláví 7 trofejí, stal se nejlepším klubovým střelcem v evropských pohárech v novodobé historii, stal se legendou. Budu vzpomínat hodně, protože už ten jeho příchod do Slávy nebyl vůbec jednoduchý. Tehdy se to dlouho řešilo, v jednu chvíli to úplně padlo, stalo to dost peněz na té transferové částce, i když jemu za rok tehdy končila smlouva. A hodně lidí se divilo vlastně, proč chceme zrovna jeho. Já jsem ho znal hodně z toho angažmá vlastně z Dukly, kdy hrával proti nám a hodně jsme věřili tomu, jak nám může pomoct a jak se nám bude hodit do toho stylu, který hrajeme a bylo to, když to řeknu, velký porod tehdy ten jeho příchod a hodně lidí nebo některý lidi v klubu nám tady s tím hodně pomohli a bylo to i dost samozřejmě velký riziko dát tolik peněz vlastně za hráče, který za sebou měl to, co měl ale myslím si, že jednoznačně nám to splatil všem v klubu i tomu klubu a vzpomínek je strašně moc, samozřejmě gol, první, co mě napadne, gol v Champions League, vlastně náš první na Interu Milan, gol tady s Leverkusenem, který je takový typický vlastně pro něj a ta jedinečnost těch jeho výkonů nebo toho herního stylu, když hledáme vlastně 5 let podobného hráče na toho křídelníka, ještě jsme ho nenašli, takže ukazuje na to, jaký vymečený specifika a charakteristiku ta jeho hra obnáší, takže hlavně pro mě je to synonymum prostě týmovosti, každý utkání z toho správného nastavení, který od hráčů ve Slávy prostě vyžadujeme a skvělý člověk, skvělý hráč, musím říct, že už přes 2 roky říkám, až Olajinka odejde, tak jak ho nahradíme, co budeme dělat, nějak si budeme muset poradit, ale prostě vyzbych tu jeho komplexnost hlavně, to znamená obrovská pomoc při obranných standardních situacích, síla při útočných standardních situacích, ten jeho obrovský pohyb vlastně po hřišti, akční rádius, fantastický depressing, který si myslím, že má nejlepší v lize, tu práci po ztrátě míče a pressing a napadání, takže teď mě, jak tady o tom mluvím, napadla spousta dalších momentů, gól v Midtjyllandu, vlastně, kterým vlastně nastoupil, stal nás tehdy vlastně do hry vlastně na té hrotové pozici a k tomu se zase dostanu, to je univerzálnost, vlastně obě 2 křídelní pozice, hrotový hráč, podhrotový hráč, který zápasy dohrávali na krajním obránci. Takže hlavně hráč, na kterého bylo ohromné spolehnutí vlastně ve všech herních situacích a jak to vždycky říkám, hráč, který čím těžší zápas to byl a čím náročnější to zápas byl a důležitější zápas, tak tím i rostly i ty jeho výkony. Myslím, že Oli tady zanechal kus dobrý práce, vlastně zapsal se i do historie Slávy, kde vlastně nastřelil nejvíc golů v evropských zápasech, takže za tomu gratuluju a přeju mu, ať se mu do další kariéry jenom daří, ať zdravotně je v pořádku a ať získává úspěchy zase někde jinde. Já vím, co to je vlastně změnit působiště, takže tím se člověk posouvá a já nemám mu to za zle, že Slávy opustil tímto způsobem, ale jak říkám, přeju mu to a držím mu palce do dalších zápasů a do další kariéry. No. Slovácku patří ve skupině o titul aktuálně 5. místo, dál ale zůstává ve hře o 4. příčku zajišťující evropské poháry. Pro mě je to jeden z nejnepříjemnějších týmů v lize, podávají takový konzistentní, skvělý výkony, nepříjemný v těch zápasech, ukazují velkou kvalitu, dostávají málo gólů, v defenzivě velice dobrý.
při standardních situacích útočník umí být nebezpečný, mají nebezpečný hráči dopředu, hlavně vždycky je to prostě týmový výkon. Prostě vždycky jsou dobře připravení na toho soupeře, to ukazují v těch zápasech zase teďka s těma silnýma týmama, takže víme, s kým máme tu čest. Samozřejmě pro ně zápas, který jim vyhovuje, který umí hrát a hrajou hodně, takže nesmírně těžký soupeř. Zase vzpomenu si třeba na loňský utkání tady vlastně v Nadsavě, který jsme sice vyhráli, ale v tom prvním poločase oni byli lepší a pomohl nám ten gol vlastně Srkyho, takovej zázračný z té pozice, a samozřejmě to nám potom pomohlo, ale otevřít tu jejich vlastně obranu a dát první gol je vždycky velice složitý. Zápas proti Slovácku začíná v sobotu v 16:00, přímým přenosem ho vysílá O2 TV Sport. Další informace nejen o koupi vstupenek a bohatém doprovodném programu naleznete na našich klubových kanálech. Slávisti, přijďte do Edenu poděkovat hráčům a rozloučit se s ligovou sezónou. Těšíme se na vás.